Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniela Špinár. Daniela Špinár byla režisérkou Národního divadla, šéfkou činohry Národního divadla, ale to vše jako muž. Dnes naším hostem jako žena v tranzici. Přesně tak. Je to tak? Ano. To je, já na to mám jedinou kvalifikaci, Danielo, abyste věděla. Já jsem viděl seriál, který se jmenuje Transparent. Aha, ten je krásný. A ten je úžasný. Úžasný. A pro mě to bylo velký školení o tomhle příběhu, takže... To je moje jediná kvalifikace a větší nemám, to říkám dopředu. Všechno vám řeknu. Jo, no ale tak já jsem zachytil ten váš příběh, který byl pozoruhodný v tom, že byste byla taková aktivita v novinách, že jo, nebo v médiích ohledně damu a šikany na damu. Vy jste se toho účastnila, psala a tak dále. A když to všechno skončilo, tak najednou od vás přišlo oznámení, že jste žena. To bylo takové vyústění, no vlastně já jsem nějak strašně agresivně, emocionálně zareagovala na tu iniciativu, což vlastně, pokud to nevíte, tak to byly vlastně dvě studentky, které na DAMU jako udělali takový manifest, kde přečetli asi, nevím, 50 příběhů anonymních. A já jsem nějak prostě emocionálně se úplně propadla do pekla a vlastně jsem vůbec nevěděla, co se mnou děje, proč to dělám, že když jsem jako 7 let umělecká šéfka Národního divadla a vlastně mě přicházím o kariéru, prostě všichni bylí privilegovaní muži byli naštvaní. A já jsem vlastně začala chodit na psychoterapii, kde jsem se nějak během těch 2 měsíců dozvěděla... V rámci téhletý iniciativy s tím šikanováním... Přesně tak, protože já jsem vlastně se uvědomila, že já jsem vlastně prožívala tu damu před 20 lety jako žena, ale ještě jsem nevěděla, že jsem žena. Nebo jsem jakoby věděla asi podvědomě, ale prostě jsem to tak zatlačila do podvědomí, že... No ale jak to proběhlo jako třeba časově v rámci těch terapií, v rámci toho času? 2 měsíce terapie, intenzivní a... A pak přišel den, to by mě zajímalo, pak přijde den, kdy si řeknete ne, no. Já to... Prostě přišel den, kdy mi najednou přišla ta myšlenka do hlavy a já jsem byla v šoku a říkala jsem si, ne, to je nesmysl, protože já jsem žila 20 let jako gay, že? Jako vyautovaný gay. A pak jsem vlastně jako jednoho dne takhle šla jako po ulici, jdu do práce a viděla jsem šťastně zamilovaný pár a najednou jsem mě prostě přišla myšlenka na hlavu, do hlavy, já jsem žena a já se dívám na tu ženu a vlastně to je všechno, co já chci a po čem jsem celý život toužila, jenom jsem to prostě zazdila a... Potlačila v sobě. A začala jsem jako nekontrolovatelně brečet a vlastně potom jsem asi měsíc brečela v kuse, což bývá docela jasný jako průběh tohoto zjištění a pak už jsem vlastně jenom byla šťastná, že s tím můžu ven. To jsem se chtěla zeptat. Byla jste šťastná? Strašně šťastná a strašně jsem to potřebovala už jako vyventilovat, protože já jsem zase takový člověk, že nerada, když něco zjistím, tak to nerada prostě nechávám stát, takže já jsem hrozně akční, takže jsem to prostě udělala. A ještě mi řeknete, máte nějakou reminiscenci třeba z mládí, z dětství, že jste se s tím potýkala? Jo, já jsem jako byla totální holčička. Jo, já jsem prostě jako malá. Já si myslím, že děti prostě naprosto rozumějí svýmu genderu, i když vlastně nechápou koncept genderu. A já jsem vlastně jako totálně byla prototyp holčičky, akorát, že samozřejmě jako v té době 80. leta, křesťanská rodina a prostě oni mě tak jako všichni, celá ta rodina, i to okolí a škola a školka prostě formovali do, no to bylo jednoznačný, do chlapce, že jo, protože jsem fyzicky jako byla chlapec. Ustrojením jste byla muž. Já mám takovou teorii, že vlastně jako trans lidi jsou vlastně jako žena i muž dohromady, protože ono se říká jakoby narodit se ve špatném těle, ale já vlastně jako můj mozek je nastavený žensky a moje tělo je jako má prostě mužský rysy plus testosteron a vlastně jako je lepší změnit to tělo, než jako ta hlava změnit úplně nejde. No, no a na druhou stranu, vy teď jste v tranzici, jestli to říkám správně, to je na nějakou dobu zadání, poměrně náročné. To je zadání na dlouhou dobu, to je v podstatě sochání svého těla a je to experiment. Každý vlastně
každý vlastně to má jinak, každý reaguje na tu hormonální léčbu jinak a trvá to zhruba roka půl až dva a pak přichází ta finální operace, pokud ten člověk samozřejmě chce tu operaci. Ale tomu předchází nějaká hormonální léčba nebo hormonální... Přesně tak, a teďka jsem vlastně 9 měsíců na hormonech, už ve mně teda testosteron. Ale je to vidět na vás teda. Děkuju. No ne, tak já vás pamatuju, jste měla... To potěším od heterosexuálního muže, děkuju. Jste měla fousy, že jo? Já jsem vypadal jak zdrchaný 40-letý chlap, přesně no, tak. No, a je to jako pozoruhodný. Je to pozoruhodný, protože opravdu ty, jako to tělo se dá strašně sformovat a ten estrogen udělá hrozně. Samozřejmě testosteron napáchal už hodně věcí na mém těle, ale jako ještě furt se s tím dá něco dělat. Čím mladší začnete, tím to dopadne líp. No tak z toho seriálu znáte, ten začne ještě poměrně starší, že jo? Ale je to takový hodně depresivní ten seriál, no. Jako zároveň takový černý humor to má v sobě. No, no ale je to krásný seriál. To krásný. A poučný ohromně pro lidi jako já, který tomu nikdy nerozuměli, tak to byl ohromný vstup do té problematiky. A vlastně se vší úctou na to člověk pak kouká, protože pochopí, jak kardinální problém to je. Že to není jako hra. Ono to lidi někdy vnímají, že to je rozmar. No přesně, to je veliký miskoncept té věci, že jako já si, vlastně to já jsem měla, protože jsem samozřejmě, jakoby, já jsem tady první transgender osoba, která byla vlastně vyautovaná, nebo jsem vyautovala a byla jsem jako nějak mediálně známá, takže to samozřejmě se objevilo ve všech těch médiích, různých bleskách a tak dále. A já jsem... Já vlastně jako, mě vlastně mrzelo na tom celém to, že oni si lidi mysleli, že jako už nevím co. No, že vlastně no, to se jako tak jsem jako, že chci na sebe upozornit. Rozmar. Ale vlastně jakoby opak je pravdou, člověk chce vlastně utíct spíš na pustý ostrov a tam si to celý prožít jako nějak vnitřně. Protože já jsem vlastně celý život jako nežila vlastní život, jenom jsem teda jakoby dělala tu kariéru, kterou teda už mám za sebou. A vlastně teďka konečně začínám jako nějak žít sama, jako ten svůj, pro sebe. No, ten svůj privátní život. Přesně tak, a ta energie je mnohem lepší a vlastně jako já teďka zažívám takovou druhou pubertu, protože ty hormony takhle pracují, že já vlastně teďka jako tak jako půl roku jsem taková jako patnáctka. No ale počkejte, ale pro to okolí to musel být šok, že jo? Tak jako, to muselo být no docela... To šok, že já jsem byla takový jako dominantní režisér z Národního divadla. No, že? Já vím, no. Ale vlastně já jsem byla dominantní asi jenom proto, že jsem vlastně jako měla ty hradby kolem sebe a nebyla jsem schopná komunikovat normálně s lidma. Já jsem jako věděla, že něco není v pořádku, ale já jsem si fakt myslela, že jsem gay a myslela jsem, že takhle prožiju zbytek života. No ale takový nejbližší okolí, jak na to reagovalo? Tak... Jakoby, já musím říct, že já mám strašný štěstí na okolí. Moje rodina byla skvělá. To je moc důležitý. Hrozně důležitý, protože ta podpora v tomhle čase je prostě klíčová. Jako klíčová, protože člověk vlastně jakoby najednou, já vlastně mám pocit, že teďka jako objevuju jak dítě jako novej svět, jo. A zároveň všechno do sebe zaklapává a já vlastně jako se cítím, že jsem naprosto správně a že najednou všechna moje minulost dává smysl, že je to vlastně jako krásný život k žití. Jo. Takže jako a rodina byla skvělá, to všichni přijali. Vlastně i jako široká rodina, já jsem teďka měla za sebou rodinu oslavu, kde jsem se toho fakt bála, tam bylo asi 60 lidí a všichni byli úžasní, hned mi říkali Danielo, prostě opravdu musím říct, že mám štěstí a do toho jako vlastně ty lidi i v tom divadle. Jediné, co je zajímavé, že ty heterosexuální privilegovaní muži, omlouvám se, že to pořád říkám, s kterýma jsem já měla tu čest pracovat v Národním divadle a vůbec jako tak obecně v těch oficiálních vodách divadla, tak ti jsou teďka takový hodně v pozoru a vůbec neví, co se mnou má jako dělat. No tam jo? Je vlastně tenhle jako jednou, problém. Já no. Jsem jako vstoupila do těch vod a jako oni vůbec neví, co se o mě mají myslet, takže to je takový vtipný a vlastně teďka jako všechny pracovní nabídky dostávám od žen. Ale ono proto musíte mít zajímavý. Pochopení, oni ty muži jsou trošku... My se bojí, no, my se bojí strašně, teďka se strašně bojí a jako... A tam nabídky dostáváte od žen? Dostávám nabídky od žen, protože najednou oni cítí nějakou solidaritu a už mám prostě čtvrtou pracovní nabídku, kterou mi nabídla žena. Jo, no, ale tak působíte šťastně, opravdu. Já jsem strašně šťastná, úplně maximálně jo. Šťastná. Já právě jsem chtěla, já jsem ráda, že tady v tom pořadu jsem, protože oni jako vždycky všechny ty, jako, ty transprezentace v médiích jsou takový hrozně jako... Dramatický. Hrozně to je jako skandální a prostě je to jako depresivní a prostě všichni nemají práci a všichni jsou na okraji společnosti a vypadají jak prostě maškary. A já znám tolik jako úspěšných, úžasných trans lidí, trans žen,
hlavně teda, protože se teďka orientuju hlavně na transženy, tak že vlastně jsem chtěla dát takovou message, že je to vlastně nádherný a že ta podpora je důležitá a že já jsem teďka v té mezifázi, která je taky zajímavá. Prostě je to... Je to jako, já jsem teďka jako obojí a vlastně jako každý den mám ty nový krůčky a objevuju prostě svět. Je to a ta mezifáze, tak to je 2-3 roky? No, to jsou tak 2-3 roky vlastně od těch hormonů. To tělo se na to musí jako nějak přizpůsobit a vlastně končí to tu operací, ale člověk jako může samozřejmě jako se měnit až do konce života. Jo? Ano, vlastně, ano, jako ne, plastický to je operace, jasný, věci. Já vlastně jsem taková spíš, jsem teďka taková trošku jako vymoděná. Já mám dneska na sobě po druhý v životě lodičky. No ale třeba pleť máte opravdu ženskou. Jo, já vím. Já vím, já jsem šťastná. No. Mám po mamince tamhle. Jo, no ne, tak jako já nad tím obdivně šťastnu, protože jsem vás viděl, nebo minimálně na fotografiích a tak, tak je pro mě trošku vlastně pozitivně šokující, jak ta změna probíhá. Je to překvapivý hlavně pro lidi, kteří mi třeba nevidějí dlouho, no, že opravdu jsou jako úplně no, ale všichni musím říct, že všichni říkají, tohle jako je fakt jako změna k lepšímu a že najednou ta moje energie proudí, jo, že, no. Že prostě člověk najednou je strašně šťastný v tom životě, tak to je prostě důležité. A děláte to teda s nějakým odborným dohledem doktorů? Já chodím k paní doktorce Fivkový, tak to je taková známá doktorka tady. Ano, a vlastně já jsem pod dohledem nejenom sexologa, ale i zároveň jako chodím na terapie, abych jakoby byla v klidu. A musím říct, že vlastně já jsem po 43 letech jako začala teprve chodit na psychoterapie a je to strašně úžasný. Doporučuji všem. Já taky. Protože jako to je strašná investice do sebe sama. A já si jako myslím, že lidi fakt si říkají furt to zvládnu sám a pak prostě to vypadá, jak to vypadá. Jo? Nejenom ty vztahy, jak jste tady říkal na začátku, ale vůbec jako osobní život, pracovní život, komunikace s lidma, to je prostě na štíru. A já jsem teďka strašně šťastná, že on totiž najednou všechno proudí na zpátek, jakoby, jo? Když vy to prostě pouštíte, tak to jde i zpátky. A já jsem hrozně šťastná. Ale působíte to. Jo. A já jsem šťastný s vámi. Děkuju. A budeme šťastní všichni. Moc paráda. Vám to přejeme. Děkuju. Daniela Špinár. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. To je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.